Ministryně obrany Jana Černochová se cestou na výjezdní zasedání vlády zastavila u 15. ženijního pluku v Bechyni. Ministryně Černochová se po příjezdu odebrala k jednání se zástupci pluku a poté si s velitelem posádky plukovníkem Martinem Kavalírem vyměnili pamětní plakety. Společně pak uctili památku příslušníků posádky Bechyně, kteří v době své činné služby přišli o život. Nemohla chybět ani prohlídka statických ukázek zbraní a vojenské techniky, kterou má bechyňský 15. ženijní pluk k dispozici, tedy vybavení pyrotechniků, potápěčů a speciální ženijní techniky. Viděli jsme nejenom techniku, ale viděli jsme i vybavení, robotické vybavení, které používají pyrotechnici. Je to vybavení, které opravdu odpovídá 21. století. Některé ty automobily tady za mnou jsou ještě z období studené války, ale tady určitě bych také chtěla říct, že je mým cílem posunout to k tomu 21. století též.